Čau. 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 Co ty děláš? No já čekám na sestavu kola. Jakýho? Na 14? A podle čeho? Podle smart volej. No tak se počkáš asi ty vole, no tak čau. Tak jdem na to. Prvním zápasem 14. kola, který vám chceme představit, je zápas Black Volley Beskydy a Volleyball Brno. Uh, o Brněnských vždy říkáme, že venku nic moc, tak teď si odvezli bod. Ale bylo to trošku napínavější, protože oni ten bod měli po třech setech. Beskydy to zase otočili a stává se stálicí, že jakmile beskydy hrají tiebreak, tak ho vítězí. Akorát jenom doma. Volejbal Kladno hostilo Fatru Zlín. Mám takový pocit, že vždycky, když kluci s fatry jedou do Čech, tak mají zápas pod hodinu a asi spěchají domů, aby viděli televizní noviny nebo večerníček. Nicméně vždycky jsou ty zápasy tak říká jednoznačné. Kladno to teďka potvrdilo i tím, že byli dominantní na servisu, v obraně, na útoku. Zlín, vlastně když už si vytvořil nějaké šance, tak nebyl schopný je dohrát tak, aby získal bota. Proto si kladno odváží tři body a zlín si veze velkou kládu Zase se sebou domů. Tak příště možná. Zápas jako víno. VK Karlovarsko a Odolka. Kluci z polí se nezastavují. Jeli minulý víkend tři body, tři body, teďka smázli i kladno. Hele, fakt jsem se na tenhle zápas těšil a bylo to vrcholem celého kola. Karlovarsko však nedává svou kůži zadarmo, využívají naplno svou halu a Odolka nestačila v koncovkách a proto si odvezla prohru 1-3, ale opravdu sympatický výkon a myslím si, že Černý koně střídají Ústí nad Labem a jmenují se teď Odolena voda. V dalším zápasu proti sobě nastoupili domácí kocouři Příbram proti SKV Ústí nad Labem. Bylo to 3-0, já jsem to docela čekal, přece jenom, jak se říká, po posvícení bývá sračka, takže i takhle to bylo. Každopádně trenér Klár v prvním setu vystřídal Dana Rosenbauma, který v poslední sestavě kola byl vyhodnocen jako nejlepší nahrávač. Dal tam Roberta Vibera zpátky, no a tím de facto dokonal výkon celého týmu v celém zápasu. Takže příbrám zase 0 bodů a doufáme, že třeba v příštím kole se zase nějaký ten bodík objeví a samozřejmě gratulace do ústí. Dukla Liberec, VK Ostrava. Dukla Liberec vede celou tabulku, čekali jsme jasný zápas, ale kluci z Ostravy nechtěli dát svou kůži zadarmo a přijali odvážně na palubovku Dukly, ale Michal Nekola má vždy žolíky v sestavě na lavičce a vytáhne Jirku Srba a Michala Kryška. Opět tento druhý univerzál a druhý nahravač, ač já bych je stavil na stejnou úroveň jako prvního Honzu Štokra a Volodimira Kovalčuka, vždy umí napumpovat ten tým a otočit Duklu do vítězství za tři body. I teď se to povedlo a já Duklu gratuluju, že ten recept má. Jenom je škoda, že jim to nevyšlo v poháru proti Zenitu. Opravdu už je asi bohužel Dukla za Zenitem. K poslednímu zápasu našeho výčtu nastoupili domácí Lvy Praha proti jeho stroj České Budějovice. Čekali jsme obrovsky vyrovnanou bitvu přece jenom Lvy Praha mají neskutečně stoupající tendenci. Jeho stroj byl v té době první v tabulce, takže televizní utkání jako řemen. Bohužel vy Praha byli proti tomu, aby se hrál tiebreak a nedali jeho stroje vlastně ani čuchnout, maximálně tak ve třetím setu, to bylo trošičku vyrovnané, ale dominovali na všech činnostech, ale zejména na obraně, na síti a na útoku, dohrávání bodovek, něco neskutečného. Celá útočná trojice hrála výborně a vy si tak vítězství určitě zaslouží. Jeho stroj unavený, potřeboval by trošku voráz, možná po Vánocích to bude lepší a doufám, že ty výkony půjdou nahoru, protože takhle se o titul nehraje. Tradičně po všech zápasech 14. kola vyjmenujeme nejlepší hráče v jednotlivých herních činnostech a na mě je teď, abych vám představil nejlepšího přijímače. Je jim Lukáš Vašina. Odolka Od si vylámala zuby i svým výborným výkonem právě na Lukášovi, který přihrál a skládal a proto Karlovy Vary vyhráli. Lukáši, my ti gratulujeme a jsme rádi, že i ve svém mladém věku už seš ve Smart se sestavě. Čau, Bélo. Právě přichází moment, který je jako stvořený pro naše IT fanoušky. Vyhlašujeme totiž nejlepší server tohoto kola. Jím se stal Matyáš Demar, který je za základní čárou neskutečně nebezpečný a když mu to náhodou nejde, stačí vypnout a zapnout, on naskočí a zase pokračuje v krásojízdě. Takže Matyáši, gratulujem a ať se daří dál. Nejlepší obranu v poli v tomto kole předvedl brněnský Michal Hrazdíra. Už tady byl za nejlepší příjem, on si přivydělává i jako asistent a kecá do toho Ondrovi Markovi. Teď do toho kecat tolik nemusel, vod přihrával to a tvůj výkon, vý A je to tady. Protože se nejlepším liberem tohoto kola stal Milan Moník z Black Volley Beskydy. tenhle kluk tady měl být už dávno, přece jenom patří k tomu nejlepšímu, co česká Unika Extraliga umí nabídnout právě na postu Libera. Uh, forma jde nahoru, on je po takže držíme palce a doufám, že tě tady nevidíme rozhodně naposled, protože přece jenom reprezentační Libero by mělo být stálicí v naší sestavě. Smečařem v naší sestavě kola je Karlovarský Lukáš Víze. Poprvé tě tady vítáme, Lukáši. Ahoj. A snad zase někdy příště. Ale u vás je to těžký, protože se točíte s Lukášem Vačinou a s Marcelem Luxem. To už jsme tady viděli. Lukáše jsme tady taky viděli. No kdo od vás Karlovarska tady ještě nebyl? Druhý nejlepší blokář z tohoto kola podle Smart Volley se stal Aleksandr Nedelkovič za Lvů Praha. On byl jeden ze strujců toho krásného vítězství 3 nad jeho strojem, rozdával poklice, zatloukal hřebíky na útoku a předvedl zkrátka komplexní výkon. Takže, Alexandre, gratulujem. Nejlepším nahrávačem 14. kola byl Matyáš Demar. Tenhle server jede nejlépe v sobotu. Šlo mu to tou minulou, šlo mu to tudle, tak snad mu to podají tou příští. Matyáši, super práce a z bráchou, samé dobré nahrávky. A nejlepším smečeřem tohoto kola se stal Matěj Paták je vidět, že po koroně se dal dohromady trošku fyzicky, protože předtím mi přišel takový maličko vypnutej. Teďka to skvěle odpřihrával. Myslím si, že byl dalším stavebním kamenem trenéra Pomra v rámci výhry nad jeho strojem. skvěle útočil, měl výborná procenta. Jediný, co bych ti Matěji trošičku vytknul, je to, že ten tvůj skákaný servis bych přihrál i já prstama a to jsem středák. Každopádně gratuluju a třeba příště. Blokařem 14. kola odolkář Pavel Horák. Pavel, když nastoupí, tak může být rozdílovým hráčem. Pavle, my tě vítáme a zase někdy si krásně se střihni vous. Fakt ti to sluší. Abyste si všichni mysleli, že naše statistika je zmanipulovaná, protože majitelem celého konceptu Smart Valley je i zároveň majitel LVU Praha Tomáš Janeček, tak jsme si pro vás připravovali speciálního hráče na MVP, který nám doplňuje top sestavu, a to je Matěj Mihajlovič a zase z Praha. Výborný výkon, dohrával skvělé bodovky, měl skoro 60% na útoku a byl zase jeden z těch důležitých hráčů, kteří přivedli Pražské Lvy k vítězství proti jeho stroji České boděvice. Takže Matěj, gratulujem a navíc už jsi tady podruhý jako jediný. Takže jen tak dál. Obligátní borec nakonec konec naší se sestavy tohohle kola. Hele, machy, kámo, jo. E, naši oblíbenci jsou samozřejmě hráči odolené vody. Je to na nás znát, už jsme vyhlásili v sestavě, přejeme jim tu cestu tou tabulkou, takže ho čekejte i teď. A hlavně je to univerzál. Co bys čekal od univerzála? Bouchá do toho hlava, nehlava, ale tenhle týpek ukázal enormní hladík po vítězství a vy se podívejte s náma, co předvedl na setbol proti kladnu na smeč No a máme tady konec. A zazvonil zvonec. A doufám, že se uvidíme příště. To si piš, pokud nás nezavřou, jak říká Machy. A nebo nebudu mít klíště. Ne, ne to bude příště. Takže zase někdy na handě. Čau.